co víme o dnešním letu? Letíme do Kyjeva, je to první let, letadlo je zpožděný, minimálně hodinu a půl, online check-in společnost nemá, no ale to bude určitě zábava. Jsme původně chtěli letět jenom do Lvova, ale pak jsme se rozhodli, že si koupíme letenku ještě do Kyjeva. Letí to samé letadlo, takže my vlastně letíme z Prahy do Lvova. Tam musíme ven, protože nefunguje online check-in. Musíme stihnout projít letiště a pak zase nastoupit do letadla a přesuneme se do Kyjeva. Proč letíme do Kyjeva, tak to se dozvíte později. Přiletěli do Lvova, ale teprve teď začíná ta sranda, protože my musíme ven, jelikož tady není žádný online check-in ani transit, že musíme ven přes pasovku, začekovat se, si palubky a zpátky po bezpečnostní kontrolu. Tak uvidíme, snad to stihneme. To letadlo letí za 2 minuty. Za 2 minuty jsi říkala, že jo? Za 6 minut. Teď jsme prošli pasovkou, někde nějaký razítko asi bude. A my z Prahy přiletěli. Jsme dostihli. Tak už máme palubky, jsme tady, co nás čeká teď. Odlety. Jsme dostihli letadlo, je tady, a vystupujeme. Dorazili jsme do Kyjeva.
tragédie. Jsme to hezky zakončili autobusem. 15 jak minut. Dubaj. Jak v Dubaji, 15 minutová projížka do jednoho autobusu. Jsme narvali jako snad celý letadlo. Ne, už ne. Co jsi tak dělal, chlapec? Jestli on nebyl letec. Dneska se podíváme do výrobny Antonova. Dneska tady je akce u příležitosti 50. výročí a N26. Co se tady bude dít, nevíme, ale určitě budeme překvapit. Za задумом зараз екіпаж цього літака проведе повітряну розвідку погоди, викине невелику парашютно-десантну групу для визначення умов роботи парашутистів. Takže z dnešní oslavy se vyklubalo výročí 60 let Antonovu 24 a 50. výročí od prvního letu nákladního Antonova 26. Je to trošku jiná oslava, protože my jsme čekali jsme nějaký proslovy, projevy, ale oni se tady udělali letecký den, taky zajímavý. Tam skončila letecká show a budou nějaký proslovy. Máme tady celkem zajímavý kulisy. Se jen tak pohromadě tady nevidí. Asi nikde se to pohromadě nevidí. Нет, очень трудно представить эти цифры, это долгожительность этой линейки самолёта. Jsme ještě chtěli dodat, jo. Dneska je 18. října. No ale říkáme to proč? Protože je teplo a jsme v krátkém rukávu, je krásně. Jo, normálně celý zimní kabát vyřený mám složený v tomhle batohu. Já vlastně ten batok mám jenom proto, abych tam mohl dávat kabáty. Další den, další letiště. Dneska jsme na Julianim uprostřed Kyjeva a tady nás čeká let s Antonovem 24, kdy poletíme tady odsaď z Kyjeva do Lvova.
tohle není náš terminál. Tak jsme se skoro trefili, jenom je to jiný terminál. Ne, je před námi. Ještě než jsme začali, tak jsme tady měli takový malý drama, protože jsme měli špatně vyplněný údaj na letence a nevšimli jsme si toho. A tak jsme to chtěli tady zkusit vyřešit. Nicméně jsme to vyřešili, takže jsme si museli koupit novou letenku a o to víc si teďka užijeme. No, byl to let asi jak jsme čekali, hodně hlučnej. Byl tak krátko za nás, třeba jeden dlouhej. Ale tak, já jsem si to celkem užil. Taky.
vypadá úplně na hezký počasí. Právě jsme přistáli v Ostravě a kapitán hlásil, že bychom měli čekat plus minus 2 hodiny. Teď jsme dotankovali palivo. V Praze je pořád mlha, my jsme v Ostravě možná nějakých 50 minut, možná míň, bych nekecal. A vypadá to, že v dohlední době určitě nepoletíme. Tak už zase letíme. Otázka, kam doletíme. Kdyby jsme startovali z Ostravy, tak kamera v Praze ukazovala, že je tam ještě mlha. Třeba si to ještě zopakujeme a to se mohli podívat tak ještě někam jinam, třeba do Pardubic nebo do Brna. Вітаю, Прага. Місцевий час 11 година 23 хвилини. Температура повітря 9 градусів вище нуля. Дякуємо за вибір авіакомпанії Skyя Перман, що виконувала цей рейс на регулярній основі. Маємо надію, що ви задоволені польотом та будемо раді знову вітати вас на борту наших літаків. Так ми то наконець дотягли аж до Праги. Було то вовко, що тут була мрога. Було діло, я сьогодні щастя. Takže úplně poslední věc, SkyUp je nízkonákladovka, když od ní nic nečekáte, tak se proletíte za pár korun do Lvova, Lvov asi bude hezký město, my jsme neměli moc času se tam podívat. Je to alternativa asi k Ukrajincům, když chcete letět do Kyjeva, třeba z Pardubic, ale já pokud bych letěl do Kyjeva nebo příště, tak bych určitě volil někoho jiného. Tak díky za sledování, pokud se vám něco líbilo, tak mi napište, pokud se vám něco nelíbilo, tak se to nechte pro sebe a zase u dalšího letu. Nazdar.